No, momentálně s klukama řešíme filmy, uvedení nových Star Wars, zatím mezi tím na našem Facebooku Mixer Show probíhá téma, s kým byste šli do trojky, protože... Ale do jakýkoliv, jo, pracovní. Ano, přesně tak, protože kluci, Paulie Garant, Lukas Dope, Ego a potom teda producentsky Kinnerav udělali prostě song Runway, který jsme tady dneska představovali. Tak prostě ano. Můžete přispět do našeho Facebooku, ale to my vám můžete. Teďka dáme zase nějaký dárek, jako to děláme tradičně. Instaxmeny 9, protože velmi jako tradičně to děláme, jak říká Koťák, a nabízíme vám Instaxmeny 9 jenom za malou věc, že dáte na fotku, teda že dáte fotku na Instagram, dáte si tam hashtag Očko Instaxteam a tenhle týden to má na svědomí mentorsky a náš kolega Honza Řičář a vymyslel si takový vánoční taky téma pohádky, cukroví, dárky. Jo, tak já už vidím ty fotky, můžete u toho pít cukroví, můžete jíst. Co bys udělal ty? Já bych si udělal takovýto kakao a bouchnul bych do toho ty marshmallowny. To jsem nikdy neudělal, mimochodem. Ale a mít se to hodně jednou, ne? Mít se jednou jako spoustu věcí. A je to dobrý teda? Myslíte, že to je dobrý? Jako? Já jsem neměl tohle, ale měl jsem kombinaci hranolek z mekáče se shakem z mekáče. Vanilkový musí být, jako to namáčíš. To je taky prasárnička, je to prasárnička, ale je to úplně vánoční. Je to ze seriálu zrovna Prison Break. Fakt jo. Pravda. Tak jakákoliv vánoční prasárna, co vás napadne, tak může být prostě tématem tohohle týdne. Dávejte na Instagram hashtag Očko Instaxteam. No a Honza někoho vybere. Jinak se mrkněte třeba na fujifilm.cz, kde se dozvíte víc. No a my si tady pochopitelně, jako to je jako naše tradice. Kam se dají ten velký foťák? Co? No nic, my se vyfotíme a potom tady na naší zeď slávy s hashtagem Očko Instax Team dáme fotku. Počkej, tady už máme foťák. S těma dvouma sympatiákama. Kluci, pojďme se vyfotit. Tak, to u nás, u nás někdo cvakne. Ty, počkej, já taky. Já sednu třeba dolů takhle. A mezi tím moderujeme. Já si sednu doup. Co já? Tak dělej, musíš pozovat. Pojď pozovat. Já. Pardon. Nebo jsem mohl udělat takový to. To bude skvělá, prostě. To bude skvělá, my to dáme samozřejmě, děkujeme. Tak, děkujeme moc. Na naší zeď slávy za chvíli, až tady bude i. A dáme si teď nějakou hudbu zas. Mohli bychom. Souhlasíte? Mohli bychom. Nevím. No nevím, jestli s tímhle budou souhlasit třeba. Jo. Zahrajte prosím slow-mo pro všechny moje kamarádky a taky pro vás do očka. Díky Terka, což znamená vlastně Adamišík, že jo, a René Dank. Tak teď v Mixer Show. I'm back. Nebo we back. We back. Sloužíme. Soutěžíme z mini Instax 9, respektive vy soutěžíte a než úplně tak můžeš vlastně tak já to tam že my jsme se vyfotili. My jsme se vyfotili minulým vstupu. Do toho středu. Kluci, co říkáte kompozičně? Lukas třeba říkal, že nám to všem sluší. Pavel nebyl spokojený se sebou. Ještě jednou to. No to se nemůže. Ale to musíme radost natáčet klip, když furt mrkáš a takhle to. No a to kámo, není my jsme s Koťákem spokojení. Tak to je naše zeď slávy. Vydávejte samozřejmě na Instagram svý fotky. Téma je vánoční cukroví. Jak tady říkali kluci, třeba jakákoliv vánoční prasárna, která vás napadne. Hashtag Očko Instaxteam. Ale teď už tady máme výherce, protože Ondra Havel měl minulej týden téma. Bylo to taky, že vánoční atmosféra a tak. No a vyhráli to Instagramisti čtvrtáci.cz, který prý tak hrozně chtěli Instagram, že se i skládali, jakoby, víš, že chodili na brigády a tak. No tak si Očko říkalo, nebo Ondra si řekl, že to dostanou prostě. Tak je to hodný kluk. My jinak opakujeme naše facebookový téma.